Ahoj děti, stranu 51 nadepsanou E4 zakončíme druhým cvičením. Pojďme se na něj podívat. Společně přečteme zadání. Přečti a vyřeš úlohy. Potřebné údaje vyhledej na obrázku. Tak obrázky tady vidím. Tři teploměry a jsou tady i hodiny. Na co to budeme potřebovat? No uvidíme. Tak úloha A. Přečteme. Okolik stupňů Celsia bylo v 9 hodin dopoledne více než v 7 hodin ráno? Tak celá úloha je vlastně otázka, tak nic potrhávat nebudu. A pustím se hnedka do zápisu a budu vyhledávat. 7 hodin, tak to je tady, 7 hodin, teploměr, stupeň nad pětkou je 6, 6 stupňů Celsia. Zapíšu 6 stupňů 6 a jednotku už tady mám 9 hodin, tak to máme tady. No, teplota nám stoupla až na 10 stupňů Celzia. Takže zapíši 10 a stupňů Celzia už tady máme. Cože to mám počítat? Okolik stupňů Celzia bylo v 9 hodin dopoledne více než v 7 hodin ráno? Aha, nějaký rozdíl teplot. Čili od vyšší teploty musím odečíst tu nižší teplotu. Mám tady dost dlouhý řádek, takže se mi to tam vejde i s jednotkami. 10 stupňů Celzia. Minus 6 stupňů C rovná se. Strašně těžký, že jo. Hmm. 4 stupně C. Tak, a teď odpověď. Zase musím do otázky. Okolik stupňů C bylo v 9 hodin dopoledne více než v 7 hodin ráno? V 9 hodin dopoledne bylo o 4 stupně Celzia více než 7 hodin ráno. No tak tohle se mi tam určitě nemůže vejít. Tak to něco vypustíme. Určitě nemůžeme vypustit ten začátek. V 9, ho, hodin. Tak, na začátku je ty velké písmeno. V 9 hodin, měkké i, tak dopoledne, no, to bychom možná mohli vypustit, bylo, O čtyři stupně Celzia více, měkké i, ví. C. No, a mám takový dojem, než 7 hodin ráno, no, tak to se mně sem vůbec nevejde. Ale vejde se mi sem tečka na konci věty. Já jsem zvědav, jak to vyřešili. 7 hodin 6 stupňů, 9 hodin 10 stupňů to mám taky. Tady mají to bez jednotek, je to správně, ale když tady má místo, tak ty jednotky tam raději napíšu. No, a odpověď, v 9 hodin dopoledne bylo o 4 stupně. Celzia více, no, tak teda to dopoledne, komu se tam vejde, já jsem ho tam vypustil. Tak, nyní si podle mého vzoru tudle tu úlohu A napište. A jak to budete mít hotové, samostatně se puste do úlohy B, přerušte video, no a až ji budete mít hotovou, tak si porovnáme řešení. Tak máte i úlohu B. Ta zní, o kolik stupňů Celzia bylo v 7 hodin ráno méně než v poledne. Já jsem si to méně potrhl. Tak, v 7 hodin. To už jsme tady měli. To je těch 6 stupňů. 6 stupňů Celzia. No a poledne, jo, jo, tak to je 12.00. To je v oběd. Tak a to je 15 stupňů Celzia. Zapíšeme. Tak. 15 a stupňů Celzia. I když chci vědět, o kolik bylo ráno, méně než poledne, tak stejně musím od většího čísla odečítat menší. 15 stupňů Celzia minus 6 stupňů Celzia rovná se, máte tam určitě napsáno, 9 stupňů Celzia. No a na odpověď už se podívám. Tohle jsem zapsal dobře. Tady bych zase doporučil ty jednotky. V 7 hodin ráno bylo o 9 stupňů Celzia méně. Co se vám tam vešlo? Já si myslím, že se vám tam vešlo, ale bez toho rána. V 7 hodin bylo o 9 stupňů Celzia méně. Tak, to je můj návrh. Vy máte určitě nějakou zkušenost. No a C, zase vy, vyřešte úplně samostatně. Prosím vás, přemýšlejte, jaká odpověď se vám tam vejde. Tak se dejte do práce. Tak, C znělo: Okolik stupňů Celzia bylo v poledne více než v 9 hodin? Dopoledne. Tak, v 9 hodin jste doplnili, že 10 stupňů, v poledne, že 15 stupňů. Buď jste vypočítali takhle bez jednotek, anebo s jednotkami. 15 minus 10 rovná se 5, ale v odpovědi ty jednotky musí být. V poledne bylo o 5 stupňů Celzia více. No, tohle asi tady musíte napsat. A nebo jste to možná vyřešili. No, to je taky. Ve 12 hodin bylo o 5 stupňů Celsia více. Čili tam jste napsali ve 12 hodin. A to se vám tam možná i nešlo. Dobře, tak tím je vyřešeno vše ve druhém cvičení. Doufám, že jste všechno vyřešili správně.